Bela, páči sa ti to? A nedovolí kúsať hrebeni. Je koniec marca a nám zase začalo snežiť vonku. Gratis på. Gratis. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let him. Čaute, zdravím všetkých, ktorí sledujú náš kanál. Práve sa chystáme do servisu. Ideme totiž s mojím autom na ročnú prehliadku plánovanú. Inžinier Blbec alias Honzo ide predo mnou svojim autom a ja tam svoje musím nechať. 1-2 dní uvidíme v závislosti od toho, čo. No, mala som byť dnes doma, voľno mať krásne, ale musí byť do práce zatvárať, lebo kolegyňa je chora. Takže vlastne z mojho voľna není nič. A cítim sa dosť zle dneska. Tá som sa tak tešila, že budem mať voľno, že si trochu proste oddychnem pred tými veľkonočnými sviatkami. No bo to bude strašný nápor v obchu nejako to bude, že veľmi veľa roboty. Tak ale nevadí, no. Pozerám, že palivo mám úplne na nule. To je u mňa typické, proste buď mám plnú nádrž, alebo mám prázdnu nádrž, nemám nikdy nič medzi. Takže ešte sa musíme niekde rýchlo zastaviť, lebo to nedojdeme ani do servisu, tu máme 35 km asi. A mám pocit, že dojdem tak 15 maximálne. Čiže ešte rýchlo tankovať. Poďme do servisu, odovzdáme auto, ideme si dať obed a o 3:15 budem už do práce. Takže to bude, že všetko rýchlo, jak je našim zvykom. Lebo my proste, my ideme úplne na bomby. Raz je nuda, alebo bude nuda, alebo nevieme čo skôr. Ja som nám už kúpila aj letenky domov na leto. Rada to riešim tak vopred. Poprvé aj ceny sú také viac priaznivejšie, ale mám rada, keď to mám nejako naplánované, že potom nestresujeme nejak. Tak sme si kúpili letenku nám všetkým štyrom na jún, na koniec júna. U nás totiž to deti majú prázdniny, dá sa povedať, že o mesiac skôr, alebo tak o 3 týždne skôr. Takže končia 12. alebo 13. júna a nastupujú do školy 19. augusta. Takže poletíme koncom júna domov, ideme do Budapešti, už sme dlho neleteli do Budapešti. Tak sa na to teším, lebo by som rada s ním išla do toho morského sveta. Neviem, jak sa to presne volá, ale už sme tam raz boli. Som tam už bola s kamoškou pred niekoľkými rokmi a bolo to fakt pekné a si myslím, že deti by mali radosť z toho. Takže letíme do Budapešti, máme strašne skorý let. Koľko to je? 5:45 ráno už. Čiže nám bude treba vychádzať z domu presne asi o 12:00 v noci, aby sme predsa ešte ten veľký kufor odovzdali a tak. Ale keďže už deti nie sú bábätka, tak to zvládneme. Veľmi sa ako nedajú vyberať tie časy letov, hlavne s Ryanairom, keď človek chce letiť za trošku lepšie ceny. Tak bude to skorý ranný let, alebo neskorý nočný. Čiže ako veľmi si nevyberieme. No a uvidíme, či strávime v Budapešti. Ešte by som chcela stráviť aspoň jednu noc, aby sme si trošku prešli mesto a bolo by to také fajn. Je sranda, že si myslím, že Honzo natáča v svojom aute a ja natáčam v mojom aute, takže budeme mať také ako prestrihy. To bude dosť sranda. Čakaj, musíme obehnúť kamión. Vonku nám zase inak sneží, hej, čiže zima je späť. Ja som si na seba dala taký akože jarný outfit, lebo už chcem mať ten pocit tej jary. Ja už proste tu chcem to jara rôzne. Takže mám pritopené pekne na maximum, vyhrev sedačky tiež, aby som sa cítila tak fajn. A vonku sa prechádzať dnes nebudem, takže som si na seba dala dnes trošku menej vrstiev.
Dneska musíme dát Mirky auto na servis. Roční prohlídka. Tady ve Švédsku většinou lidi mají takzvaný jakoby smlouvu na servis, to znamená, že já platím měsíčně, na naše je to asi 1000 korun měsíčně českých a potom jednou ročně oni vlastně jakoby servisujou to, co tam je na tom autě přímo v Mercedesu, takže mě to ročně stojí třeba 12 000 to předplatný toho servisu a jednou udělají jednou ročně ten menší a jednou udělají ten větší všechno, v to, co v tom je. Takže na ní teď čekám, zase nám dneska sněží, což je typický, že už dávno mělo být jaro a už bylo jaro a koukám, že ona přijíždí zrovna. Lásko, nedáš to na to první místo tam, tamhle, aby to měli na očích? Tam bylo přímo jedno volné místečko hned vepředu, jsem ti ho tam chtěl ukázat. Jo? Tak vyhodíme, aby jsme neměli bordel v autě, když se jde takhle jako... Ženy nemývají bordel v autě, ne? Ne, nemají. Pojeď, pojeď za mnou, pojeď, já tě budu navigovat. Tady mě znají dobře, protože když jsme koupili tohle auto, tak já jsem jednou omylem otevřel tu střechu panoramatickou a ona byla zima a byl sníh a led a ta panoramatická střecha vyskočila z toho, z kolejniček. A vlastně celá byla na šikmo, jo. Já jsem chtěl jen tu roletku jako vystrčit. A ono to auto bylo v záruce a oni mi to celý vyměnili v záruce nebo opravili. Prostě celý vnitřek té střechy museli rozmontovat, ne? Vevnitř, jak sedíte, to deklování, ten koberec vevnitř, tu Alcantru, my to máme vevnitř černý. A museli to celý rozmontovat a museli celý, vlastně vyskočilo to lanko z toho systému, z toho vlastně motorku a tam, co to jde do strany, jo. Takže to má nějakou pojistku, že když to jde na sílu, tak to radši vyskočí. No, tak celou střechu bylo to tu 3 dny, já jsem pak šel se staženým zadkem, kolik jako mi za to naučtou a oni jen tak suše řekli, poprosíme příště neotvírat v zimě. Jo, byli bychom za to moc rádi. Ne, pamatuješ? Mluvíš historku o streche? O streche, ty jo. Jsem myslela, že... A od té doby si nás tu pamatujou, ne? Ale jak, jako 3 dny práce. Tak na něho pozral, fakt. 3 dny práce v Mercedesu a ještě jako v záruce, no, udělali nám to. No tak tady jsou jiný káry, jo. Ta naše to je proti tomu, co je tady, tak to je nic. Naše Mercedes B klase. Tady máme jinčí ceny. Kolik to máme, tohle? List price jako ceníková cena 1 600 000 Švédů, 1 458 000 aktuální cena, výborně. EQS. Se mi líbí, jak to mají tady i tak jako vysvícený kolem. Servis. To bych si dal líbit tohle, jo. Ale tahle barva je skvělá, podle mě. Tahle modrá. Se mi strašně líbí, ta modrá barva. Koukneme dovnitř. Mercedesy podle mě teď ušly strašnou cestu, co se týče interiéru. Jako Mercedes interiér je teď podle mě lepší než Audi nebo BMW. Wow. Nádherně to svítí jako všude tady. Prostě to ambientní podsvícení. Ten lak, jako samozřejmě ten jakoby klavírní lak, to se vám zamaže, ale je to perfektní úplně. Co se týká interiéru, podívejte se ty sedačky, jo. To Mercedes ještě před pár lety byl takový jako... Interiéry měly takový zastaralý, bych řekl, do té předgenerace.
Ale tohle je teď jakoby úplně to přeskočilo prostě. Ještě se mi líbí ty modely, co mají ten spojený display, ale teď to přeskočilo podle mě. Miri, pojď se podívat toho. Nejenže ta barva, podle mě ta barva je to. Ale koukni, jaký oni mají teď interiéry. Já si myslím, že kam se na ně hrabe nějaký BMW a prostě oni udělali takový skok těch interiéry. Ale jak to je nasvícený a hlavně koukni ty sedačky, jo. Ta bopírka hlavy prostě... To je auto. Takže pěkné, jo. A ceny jsou taky dobrý. Tohle třeba 1 300 000. Máš zabudovanou. Máš i to, ne? Máš prostě zabudovanou tuhle tu markízu, že prostě, že jo, vysuneš markízu, máš v tom ty tohle. Tamhle máš kuchyňku, to otevřeš, tam jsou indukční plotinky, všechno, že jo, máš tu nezávislý topení prostě, jo. No. Fakt jako, no co ti třeba? No peníze, 1 000 000 švédských korun, abychom si to koupili. Tu máš jakože vodu, hej? No, no, tam vodu, tamhle máš zásuvku, máš tu nezávislý topení, že jo? Je čo, tu bude, tu je aha mrazák. To je, ne mrazák, chladnička. No a tohle takhle máš teď vysunutý, tohle, abys tu mohla stát. Rozumím. Ale když to jdeš spát, tak to tady povolíš a nahoře je madrac. Normálně cítím teď taková ta tempur, jako ta paměťová pěna. A tím pádem ty vylezeš nahoru a máš tam lůžko, jo, který jde do záru. No a potom si vlastně stáhneš, když nechceš mít ten stan, si stáhneš. No když jedeš, tak to dáš dolů a jedeš, jo. Aby ti to, samozřejmě, to by se roztrhalo. Ty brďo, krásné. Ale je to jenom jako, podívej, jo, to je, to máš na těch, na příčníkách, tak ty jenom prostě to, jako samozřejmě, musí to pasovat dobře, ale jde to celkem dobře. Ale jako pozor, jaký pěkný interiér, tíž, že je bílo, no interiér je typický Mercedes, věď, jako. Ten je bílá koža, krásná. No, ale Holland jako... je můj, to je ten jistý, co já mám. No ty máš akorát sploštělej dole, ty máš sportovnější, protože ty máš ten AMG paket. Takže máš trošku jiný volant dole, máš ten sportovní. Ale je to teda 4-místní auto, že jo? Není to jakoby... Vidíš, tady 4 místa prostě jsou. No, tak no, čo, dopadí, jako luxus jak blázen, protože tady, tady cestovat si vem, natáhneš si nohy, dáš si z baru nějaký pití, ne? Pozor, predáme domů, bývat v auče. Tak no? To robí ľudia. Mě zajímá ještě kufr, co tam dáš, ty. Aha. To čo má? To je jako box, tyho, ještě nějaký. Jo, protože tady je ta, vidíš, to je ta madrace, tady. Aha. Takže ty, je, oni se sjedou. Ty sedačky dopředu udělají polož a do tohohle vlastně to dáš dolů a máš tu madraci. To je taková vestavba, abys tu měla i prostor, i jakoby tu madraci. Takže šahni, tady to je měkký ze zhora. A tady máš ještě, podívej, tady máš různý boxy, že jo. S tím se musí jet. Teď spotřeba nízká, rychle to jede, netaháš se s tím jak s nějakým obrovským karavanem, tak jako... Ten milion, no samozřejmě, že jo, ale ono to nestrácí na hodnotě, to auto. No, tak jsme se podívali a... Tak počkej, jak hodnotíš, že jsem si splet datum a jsme tu o den dřív? To co ti mám na to povědět, co? Máš klíče od práce a tak všechno. Počkej, že klíče od roboty ještě nemám až dnes, tak dostanem, ne? Večer zatváram a kartičku mám. Klíče od domu mám, mobil mám. Dobrý. Dobrá. Tak můžeme jet, no. Tak snad to začnu dělat dřív, ale tak je to lepší, protože... Pozri, lepší prý skôr, jak no, neskôr. No to jo, to no. Jo, to. Ale jakože si to nepozrieš. Prostě ne, já ten měl v hlavě, že musíme o den dřív přijet, ale že to je až ve čtvrtek, to jsem... A přitom ve čtvrtek už je ten, ne? Jako Velikonoce, to je blbost, aby to dělali o Velikonocích. Prostě. Auto znovu dovzali. Jste si mohli všimnout ty nádherné luxusné vozidla, čo tam boli. Někdy člověk má peníze, tak si dopraje úplně, čo chce. Ale mně se nejvíc páčil aj tak ten obytný voz. Obytný voz, jako to dodávka. Bolo, obytná, to bolo krásné, jako no. Nádherné. To je hodnotné tejto ceny, to poviem. Ale ako so športovým autom, rýchlosť sa tu jazdiť nedá, tu je 110 obmedzená rýchlosť, tak čo by som s ním robila? Tak Mirku sem vyhodil u jedné restaurace, kam se jde najíst na oběd. Skvělá prostě asijská restaurace.
je tam takový, že si můžete nakombinovat různý jídla a k tomu přílohy, takže to je taky, jmenuje se to kombo, ono vám něco natočí. No a jedu do obchodu, který vy už z mýho videa znáte, perfektní obchod, Bíl téma, takže téma auto, protože samozřejmě vymínil jsem si stěrač, to je všechno v pořádku, ale zapomněl jsem koupit nemrznoucí směs do ostřikovačů a když jsem si myslel, že už teda máme 5-7 stupňů plus, tak samozřejmě zase přišlo mínus, takže musím koupit nemrzku a tím, že Mirka nechává svoje auto, uvidíme na jak dlouho, na 2 dny v servise, tak vlastně budem brát moje a potřebuje mít vodu v ostřikovačích, takže jdu koupit do Bíltemy, mezi tím, co ona nám objedná nějaký dobrý jídlo. To je bomba. TTčko, ne? Ty bláho. To když přišlo, tak každý nad tím slintal, nad tím TTčkem, ale koukám, že je teda hodně zrezlý. 5 minutes later. Wow. To je Knight Rider. Mě hledala? No, jako pozerám, kde učí. Tak? Já jsem si říkal, že to natočím našim divákům, jak budeš bloudit, jak bludná ovce, ale nakonec. Tak se podívejte na naše tady obed. Který je moje? Já jsem chtěl tvojí je to, aha. Mm-hmm. Ale máme jinak stejný, nebo? Ne, ty máš jiné. Ale tyhle jsou takový ty v tom... Rovnáké. To je pomeranč a med, mm-hmm. Ne? Bylo to je výborný. Bylo tam písané, že pomerančové, no. A tohle no. Je jakoby nějaký hovězí asi? Na jeho vecinu máme ty a já, len ty máš asi pikantnější. Já mám pikantnější, já z toho nemám dost toho pikantního, že? Já potřebuji ještě více no, spotit. No, tak dobrou chuť. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Tak a jsem bez auta. A Mirka jede do práce. A já jdu na autobus, abych dojel domů. Mám to nějakých 20 km domů ze zastávky. A představte si, 20 km tady ve Švédsku stojí autobus 70 korun, to znamená nějakých 160 českých, nebo 170. 20 km. Jak už jsem to říkal v jiném videu, přijde mi to postavený na hlavu, když tyhle severské země podporují hrozně moc elektroauta, elektromobilitu, a pak tu cesta autobusem 20 km stojí 170 českých korun nebo 160. To je hrozný. Jdu tady na ten autobus, tamhle je zastávka, vykukuje za masou sněhu a tady všude u zastávek jsou udělané jako parkoviště, jo? Takže tady je napsáno parkoviště pro pendlery a 24, ten co bude, pojede kolektivně, to znamená autobusem nebo vlakem, čímkoliv, tak tu může 24 hodin parkovat, jo? A takhle podívejte, tohle jako není zastávka, kterou by využívalo úplně hodně lidí, ale asi tím, že je tady jako u toho nákupního centra, tak možná to tu je populární, nevím. Každopádně je tu asi 20 aut. Že tu chtějí být dlouho, že? Tak co se dneska chystá? Tak dneska má Tereska pyžamovou party spojenou s tacos, takže jsme si jako dali záležet a od rána s Honzom makáme. No, choď privítaň hosti, už ti jdu dve. Pojď. No jasné, ty si hovoril, že budeš zvít privítat. Tady jsme připravili věci a zeleninu na tacos a holky mají tady připraveno, bude jich 7.
Takže mají obývačku, budou tancovat, disco budou, mají tady balonky, tady bude nejdřív diskotéka, dali jsme pryč stůl. No, tady mají, aby si každá mohla sednout, budou mít jahodovou dortu a budou mít tacos. Tereska chtěla takovýhle happy birthday, který svítí, a plus chtěla takovýhle zavěšený nápisy. Tady mají trošku takový občerstovací bar. On prej už nemůže, že? On prej měl dvě balený, já nevím. Kdy měl dvě balený? Těšíš se taky na tacos? Dáme si spolu. Těším se na tacos, jsem hrozně hladná. Holky jí všichni, sedm holek. Mají party, hrajou si hudbu, jí tacos, budou rozbalovat dárky. A taky přijde ještě torta. Pak ještě torta, kterou dělala. Jsem na něj makala od 8 rána, kono. Tak dáme si tacos i my a zábava pokračuje. A dělá no, filmar. Varte. Oh, jo, byl jsi je, after. Ano, oh, exakt. Jo, víš. Oh, spělaný musik, ale je kneptist, ale. Oj. Herva de paket, monga paket, faktist. Tak zapalíme svíčky. To je jak na Vánoce trošku, ty jo, taká. Dneska je taková tma, dneska nám... Tady kolik svíček? 6, ne? Ne, počkej, 8, já vím, no ale máme 8 svíček. A ještě poslední. Zvládla jsi. Super. Tak tady budeš taky, ne? U toho. Mamko, šikovná seš. Mirka. No, tak. A ještě tam nejsou ty zmrzliny, ale to nevadí. Jo, jo, filmar. Bro! Wow! Nejlepší, že už i Mirky, teda Mirky, Teresky kámošky. A nebudeš to natáčet na YouTube, jak spoukává svíčky? Všetci žijou. Už našim. Můj táta je YouTuber. Pozor na vlasy tedy, že aby nebyly ve zmrzke. Dej ti to, já ti to budu držet. Já to vím. To je. Kdo ještě nedostal zmrzku? Já vím, nemusím. Dobré. Ty jsi dobrá hostitelka, ne? Že všem dáš prostě. Tak to bude Brutus dobrý kalas a dostaneš, ty si dáš dortu, ne? Ty si dáš. A kdo nechce vlastně tortu a chce zmrzlinu? Tolik jim dáváš? Ohoho, kilo, tyho. To asi musíme rozdělit, hele. Čau. Vidíme tě, my to uvěříme všechny na oči. Ale vidíš. Ježi, děkujem krásně. Máš mi jak vysvětlit, jak to funguje, či... Jeg sa at det var en tjej som gikk. En liten tjej, och sen var det någon bil som åkte.
A co to je? To je také dost smradlavé. A to jsou halušky, jsou, jak to byly halušky? To jsou jak torteliny, alebo je ňoky. Ale na to máš brinza. A brinza to je vlastně smradlavé. Uvidíš, to je zvůra. Ale každopádně těším. Tak já si přijdu na jezena. Hejda, či pěš tak kolovičně. A dík za to, pozdravujeme. Čau. Dneska děti musí jít na kontrolu dát krev, tak jsme tady v nemocnici. Tak to máme za sebou. Děti strašně šikovný, tadík to zvládnul líp než Tereska. Ale že vás asi překvapuje, kolik je málo lidí v nemocnici ve Švédsku, že? Ano, je to jako takový fenomén, který je jiný než v Čechách. Protože jak už jsme si to o tom říkali v jiných videích, tak je to hlavně tím, že tady se všichni pacienti objednávají na určitý čas, dávají se tomu rozestupy, takže tu nikdy jako nepotkáte neobjednaný pacienty najednou. Prostě. Holky už jdou tamhle. Kolik ti brali těch ampulek? 3? 4 ampulky jim brali. No a budou to testy, říkala paní, na železo, na zinek, na vlastně ty protilátky, co se týká lepku a další normální, vlastně říkala, obraz. Podívejte se, čekárna, všechno předimenzovaný, obrovský a lidí tady, že potkali jsme kolik? 3, 4 lidi? Dětský oddělení, ale krásný výhled, jo? Budova obrovská, prostě několika patrová do L-ka a tamhle výhled, tam je výhled na moře. Počkejte na mě, děti a mamko. Jsi dostala, ty jsi dostala čusík a takovouhle to. Ty to máš po mně, mě taky, já mám hrozně, jsem náchylný na víc. Bčko, botenvo oni. Oni jsou náchylný, my nejsme náchylný. Tadík tento zvlád jak nic, ne? On to ani cíčil a cíčí. Ale jede autobus pro pacienty, čeká tam jeden člověk na zastávce. To je nával, co? To je nátřesk tady. Já musím, nesmím zapomenout zastavit, podívej, pojďte,
Můžeme tě rozjíst rychlo do školy? Tak rychle do školy, rychle, rychle. Mami, no to odnesu po vodu, ale zda mám na to. Ahoj, Tereska. Tak pěkně do školy, na druhou hodinu a zbytek dne ve škole a v družině. Tak jsme to zvládli. Tady máme místní knihovnu a Folketshus, je tu i kino, kafe a mají otevřeno do v pátek a v sobotu mají do půlnoci otevřeno. Aby děti nechodili někde jinde, ale tady. To se mi líbí. Mlej plno bílých aut, říkám, a Dana už je tady. Zabočíme a Subaru. Čau. No. Takže se pěkně tady. Čau. Čau, čau. Čau, ahoj. Čau. Tak vítejte. Děkujem. Dana ti říku? Ne, on tam asi. No to si vezmi zrovna. Zašpucla, bo nemáme tu veľa miesta, sme nestihli tieto pánky popratať. My sme vždy. No hej. No určite, no. To je tvoje. To je ako ananás na veľkú. To je ako ananás. Živý. Tak to roste na poli. Jo, to je takhle, to roste na poli. No to je jen, to jsem viděla. No. Aha, ty dobré, krásné. Vidíš, že už jsem si zobrala darček. Čau, pozdravíš. Nie tak. Čau. Máš dáreček. To je suché, hej? Čiže vlastne... Miri, tak... Tak, niektorí naši hostia vlastne ocenili brinzové halušky, niektoré sa tvária ako veľmi skepticky, ale tak uvidíme, aké to bude potom, no. Majú premiéru? No, niektorí majú premiéru. Tím je to jakože bohatší kraj a Valaši my jsme měli jednoduché, no. Při té Ukrajině, ty Rusíni, oni mají strašně bohaté kroje. Náš kraj Šariš, ten nemá bohaté kroje, tam jsou jednoduché. No to vlastně ne, bude taky tak. A Detva to samé, doma jenom jednoduché. Naši detváci ještě vlastně nesmí, no, lebo málo, ne látky, tak šu, pupky von. Detva to je kdo. To ne, to je jako oblast dětva. To je jako až. To je tak jak, já nevím, no to asi Orava. Nevím. To je jak Orava. Prečo ne? Tak je dětva. Až jíme to. To hlavně ta brinza, no, je taková specifická. No. Povedlo se ti to. Dávám tomu tak 70%. Kokeja. Je, Dana si přidává, no teda. Ano, jenom abych se to... Nazbíráš zase víc fanoušků na našem kanálu, tím, že si nabíráš. Ne, ale já si hladná, on velmi, víš, no tak. Ale ty jsi říkala, co doma najíme, tak jsme se najedli. No, to je dobré. Ano. Hej, tak lebo... Proto jste přijeli pozdě, o 40 minut, že jo? Hovorila, že si radšej dá něčo opřed. A dali jste si pizzu, nebo co jste si dali? Dali jsme kůže z brambora. No a tak tohle je taková jako delikatesa, jo? To je michelinská vlastně jakoby restaurace. To je jako když přijedeš do Francie, dostaneš něco tradičního, no tak tady... Tady ještě asi nějaký... A ty pak byla přijde do Šivry, ne? Ne, to je pro nás všetkých, takže kludně. No je dobrý, dobrý. No. Ale plná jsem. Ten, ta brinza chutná jako jaký čas, já jako trošku... To nemá, ne. Brinza je brinza, to se prostě nedá klíčovou k ničomu dát. Já si musím vidět prostě ovčí tvára. Jak vykala jinča, gamelu. Podle mě to je ovčí tvára. Já vidím, to je vlastně mohka samé. Teď dělám to a ten o ty nohle, ale... To je velice. No, to je asi, že jste z Aše úplně na tom samotném konečku, úplně na druhé straně. Oni vždycky, nicu. Normálně máme, na Moravě máme, jo, a i v Chocni byla asi brinza, jako v Čechách. Hele, a pyrohy se taky dělají brinzový?
No ale nie u nás ako. V našom kraji sa vždy robili pyrohy na sladko. Že my sme mali lekvar a tvároch v nich. Ale potom ostatné kraje... Ha? Lekvar? Čo je? Slivkový. Jo. Áno, tak. Obydla. Jo, presne, tak toto. Vy nerozumieš. No, lekvar zní jako, když nějaká čarodejnice něco vaří. Brinza, brinza, poslouchejte, brinza z rumunského brinze, tvaroh, slovenský brinza, někdy také brimza, nebo brinza. Je měkký, měšený a solený sýr, vyráběný z hrudkového. Pošou plasalaně kysanou smetanu. Víš, a škvárky. Tak to je ty doma, no. Máš k tomu kefír. Dobré, ne? Halušky s kefírem. Nějak ti slzí očička z toho, hele. Nejsi zvyklá na takový jako silný chutě, ne? Dobré. Michal, ten si dal druhý kolo. Jak se jmenuje ten novej? Je to dobré. Fitce máš to dobré. Ne, ještě nemají, to není prezident. To bylo první kolo, teprve včera. To je premiér. A postoupili do první kolo. Pellegrini a Korčok. Tak asi, jsou ty dva, co postoupili do druhého toho kola. Ještě si to nafilmovala, ne? Moja teta vůbec jako na to ani nemůže vidět. Jak ona to ucítí, tak... Marienka. Ne? Tak ona to necítí. Ona nic naša brinzové. Já to čuju, bylo to výborné. Můžeš super. Si pivo ještě za tím kefírem. No tak to nemůžu. To už je odjedu. Budete zastavovat na každém rohu. Počkej, Terinka. Jo, ale tady zůstanu na noc, co? Ne, dobrý. Učila jsi, dobrá. Ale jsi dobrá. Fakt, jste dobrý holky, jako no. Pojede odsuť rovnou do, na pizzu. Ale ještě, ale čo, ještě máme zákusok, to nejen tak. Máme tiramisu, že jo? No. Brinzové tiramisu. Brinzové, přesně, to no, nevíš ještě. Brinzové. My jsme vyměnili mascarpone za brinzu, že jo? Dneska je brinzový večer, brinzová téma. Ale vem si, ten mascarpone je taky, ne? Vlastně jako takový tvarok sír, ale ne? Z čeho to je? No taky krávy to kozí, je, ale... ne? Mascarpone. Ne, to nejde vlažet. To už by dneska, to už by... To byl takový pravý... Vidí dole, ale ještě to byl tam. Ale my jsme fakt, neměli jsme mascarpone, tak jsme dali brinzu na ty ramisu. Uvidíme, jak to bude chutnout. Tak pozor, Terinka, jdem to pozbírat. Tady bylo to dobrý, děkujem. Teď je váš tur. Teď, tadík už se těší hrozně na halušky. Jo, celý den, jo. Terka chce o 17:15, takže ještě čakám. Ještě o 17:15. Kde jsou pipelá? Já mám takovou, já trpím každý rok, jako každý rok jsem to měla, když jsem byla mladá, já jsem byla mladá. Ale já žijím, jako, ale ty žijím. Já mám tady důle. Ale to tady jako živáček, všichni jsem tady. Teda, že už se nevyrábí ten, no. Ahoj. Čaj. Hele, nechcete ten přístroj? No jo, vlastně nebo byste mohli vy. Počkej, já měláš, nebo nějaký lici, jo? Budete dělat. Jo, budeme. Zase příště, jo? Zase příště přivezeš a budeme dělat halušky, dobře? Čau. Mami, nejlepka. Máš rád aj ty stavy po návštěve. Mhm. Hej. Tak jsme po návštěvě, viď? Jak můžeme začať upravovat? Jdeme spát. No. Já bych šel hned. Tereska, jdeme spát. Dostala si takovouhle čepici. To je normálně k bundě, prostě si dáš... To je taková cool. Grifrouku. No to musíš se, jo. Se musí trošku tak... Ale to se musí roztiahnout, veď to je nová čiapka.